Vítám vás u dalšího videa. Ukážeme si dneska, jak pracovat s ledvinama, s močovými cestama a s močovým měchýřem. Všechny tyto orgány se nacházejí na obou nohou. My si to ukážeme na příkladu pravý nohy. Zde se nachází ploska ledvin. Ledviny je orgán, který souvisí s emocema strachu a se vztahama. Pravá ledvina je mužský princip, levá ledvina je ženský princip. Tady máme plosku ledvin, zde se nachází močová cesta a zde se nachází močový měchýř. Teď si nakreslíme, aby jsme viděli přesně, jak to vypadá. Takže zde ve prostředku nohy ledvina, od ledviny semhle k tomuto poštářku vede močová trubice a zde je močový měchýř. Mačkáme to ze spoda nahoru ledvinu, močovou cestu od ledviny do močového měchýře a nakonec promačkáme důkladně močový měchýř. To samé bychom udělali na levé straně. Ledviny jsou důležité, aby byly silné pro bedra, když nás bolí záda, tak je potřeba pracovat s ledvinama a v zimních měsících, tak jak přijdou zimní měsíce, tak jsou ledviny nejvíc oslabený. Děkuji vám za pozornost. Pokud se vám video líbilo, můžete ho sdílet.